Pane bože. Tak zavřete to někdo. Hlavně to někdo? Jo, v pohodě. Já to zavři. Tak je to zavřený. Dobře. Přijete ty nějaký zásoby? Jo, našel jsem tady hodně, ty vole, kam našel jsem nějaký truhly. Tak je dám jako tady, já ti ukážu, pojď. Ukážu, co jsem všechno nazbíral. Co jsem všechno nazbíral, tady nahoře jsou autobaterky, tady dole to bílé benzín, a nějaké to uprostřed jídlo. Co jsem všechno našel. Lékárničky. Dobrý. Tak to tady nech. 32 granátů. Já jdu patrony jsem našel do zbraně, lopatu, vodu. Dobře, já půjdu najít, já jdu zkontrolovat generátor na kyslík. Našel jsem pracovní stůl a ještě pec. A našel jsem takovou sekerku předestav. Našel jsem ještě našel jsem tohle, ale moment. Ten mám, no já mám Gauss pušku. Dobře. Budeme asi hlídat bránu, ne? No, co generátor jako? Funguje, kontroloval jsem všechno. Tak se sejdeme u brány. Jasně. Pane bože, co to je? Pomoc! Ty parchante! Chtějte! Fuj! Co to je? Zdechněte! Bacha! Fuj! Myslíte, že je sakra moudrý mi dávat jenom hlasák? Zdechni! Moudrý! Ještě mám tu Gauss pušku. Jak jsi to dostal, sakra? Nevím. Rozbily se šachty. Šachta? Asi tady bude proudu, to generátor. Aspoň větrací šachta funguje. Ale teďka tady máme pěkně špatný vzduch. Jdu pro benzín. Fuj. Vezmu všechny benzín, benzín, kamo mi dáme. Pane bože, tady je další. Já ho umlátím pažbu. Teď jsme na ně naboje a generátor už sice hodně slabne. No, tak pojďme asi na druhou stanici, ne? Já bych tam jako nechtěl jít. Otevřete brány. Tady jako dám benzín, ten by nám měl vydržet tak na 2 hodiny, na 3 dny. Artěme, No. počkej na stanici. Zaběhnu pro posily. Zavři za mnou, prosím, tunel. Ach jo, když přijede ten vlak. A tady je. Tak jedem. Jako nezapanu. Já to přilazu. Tak jedem. No? Ach jo. Asi je čas nasadit si masku. Dobrý, jedem. To strašně jde pomalu. Kurposlích. Furt lepší, než aby tě bolely nohy a šel by si 5 kilometrů cestu. Jo, 5 kilometrů s tak těžkým brněním. Tak tady to je ten temný tunel. Já jsem přesně byl pryč, jako šlapal jsem pěšky. Tohle je ten temný tunel a tady končí kolejiště. Takže dál musíme po svých. Jo. Dobře, tak jdeme.
tady strašně moc prachu. Pokrop je tady všechny. Zdechněte, vy bezcenný bestie. Ale co že to? Zabije, dělej. Parchante bezcennej. Přišel jsem o zbraň. A myšlel, že zámožný. Ty, Pane bože, kde? to ne, pomoc. Bože, ten prach mě sere a ten kouč taky. Sundej ho. Tak dost. Peču na to, mám svůj Gauss. Zdechněte. Umři! Já pryč. Jdeme. Rychle, musíme do toho tunelu musíme se spojit. Musíme se spojit s naší skupinou. Rychle!